Jaké jsou vaše pocity po třetím univerzitním derby, mimochodem vašem prvním? Právě protože to je moje první derby, tak a i když jsem byl prorektorem, tak jsem se neúčastnil, protože jsem byl v zahraničí, takže moje pocity jsou skvělé, jsem nadšený a doufám, že příští rok v Hradci se to zase vrátí na správnou stranu. No, já mám k Pardubicím velice kladný vztah, osobně jsem dokonce v Pardubicích byl nějakou dobu zaměstnán, takže i když jsem sem šel, tak samozřejmě byl jsem na straně Hradce Králové, s panem rektorem se známe, takže určitě projekt výborný a byl bych rád, kdyby se rozšířil nejen na hokej, ale třeba i na jiné sporty.